Počúvaj, poznáš tú dubajskú čokoládu? Tú zelenú? No. Byl som ti v masne. No. Říká jí, paníko, však ten salám je akýsi zelený. On říká, ne, to je dubajský. Dneska, aby sa v tom niekto vyznal. Šišmaria, však to nestihneme, nedela. Podvečer, toto tady všetko má podelať. A je tam prvý. Volali mi z úradu, že mám dojiť, nech to tady dáme do pucu, že tady bude niečo tančiť, ale zavolá nevím co. Kašne na úrad. Nejaký súbor sem má dojít, navlhči si. No. Je holý. Zase, aby sa nepremočil. Co to máme za odrudu? To není odrodu, to je od feru. Aha. A víš, co to je? To tak? To je pánská pletená kabelka. Co keď ti to sviečí? A víš, co to je toto? Jak sa zetný, dávaj pozor, nekere na tebe vedia leta. Takých je. Koľko hodín? Aby sme to vôbec stihli. Lebo... Robím v technických službách, nejsou hodinár. Podívaj sa. Som čítal Záhorák, 16:30 v Uherském Hradišti, má byť nejaké vystúpenie. Tam má byť ten. Na námestí. Na námestí, ten... Že tam bude plno stánku, hosté dojdú, že majú slavnosti vína. Stánku? Za pána Jána si nepamätám, co to bylo za súbor, co to tam má byť. Keby si mi to na prdel vytetoval, tak si nespomenu. Nevadí.
Jde se sadit! Vážení páni, milé dámy, já Urban svatý jsem a Vinohrady chráním všem. Já taky jsem patronem vína, ale když z něj přeberete, není to pak má vina. Já chodím po hoře, po vší té nádheře, odháním vandaly, kteří by krást chtěli. Já pořád chráním vaše víno, abyste ho měli jako já vždycky dost. Vážení páni, milé dámy, nemyslete si, že tu práci dělávám já sám. Na světě je vína dosti, proto mám hotaře, co vyhánějí zlé hosty. Činí se velice, hlídají vinice a ani známého nepustí na jeho. Já s nimi hlídám vaše víno, aby se neobjevil tam nezvaný host. Tady je víno, jak se patří, na tom se shodnem, že ve strážnici je nejlepší. Tady ho pijí mladí, staří, však proč by ne, když se po něm takhle roztančí. Pro víno pracují, o víně zpívají, to aby při práci měli tu legraci. Já s nimi piju jejich víno, protože ve strážnici jsem vždy zvaný host. Dejme si rulandu, tříznámou burgundu, tu si pan
Chardonnay, u pana Bajera pijeme Millera, u Kíru na slinu, za litr Veltlínu. A budeme společně to víno pijávat, a budeme společně u gajdu sedávat. My všichni budeme na tom lépe, budeme pít natolik, až nebudeme moc. Pohledaj nám vinohrady, ať nechodí zloděj tady, ať nám neukradne hrozen, co je do vínečka zrozen. Kdo na můj pozemek vstúpí a z vinic mojich ulúpí, ten sa posednění v slůpek promění.
Dámy a pánové, loučí se s vámi Danaj, který k nám přijel ze Strážnice. Pořad Strážnice městečko nás provedl strážnicí a jak správně tanečníci naznačují, celý pořad doprovodila cymbalová muzika Krepina s primášem Víťou Bučkem. Tanečníci pracují pod vedením Barbory Říhové a Silviana Motyčáka. A o průvodní slovo se postaral Tinko Radovan a Josef Kukančík. Děkujeme, že jste nás zaujímali. A končíme krásně poeticky na slavnostech vína s Urbanem, svatým Urbanem, co by patronem všech vinařů. Velký potlesk pro Danaj!